Ahoj! Naše další hra se jmenuje Přenašeč. Budete na ní potřebovat jakékoliv drobounké předměty, v našem případě pár Lego kostiček, dubky na skleničky, anebo třeba i pár mincí. Lahev, do které je budete nosit, to bude váš úkol, ale nebude to zdaleka takhle jednoduché. Připravte si taky velké, ale měkké věci. Plyšáky, peřiny, polštáře a tak dále, které budete přenášet. Pokud hru hrajete ve třídě, použijte, co tam máte. Bundy, aktovky, mikiny, penály, cokoliv, co bude zrovna po ruce a co je objemnější, čím víc, tím to bude zábavnější. Princip hry. Z první velké hromady vezmu jednoho plyšáka, polštář, peřinu, aktovku, cokoliv. Z druhé hromádky vezmu onu malou hračku nebo malý penízek nebo cokoliv maličkého najdete a do posledního stanoviště, to je naše lahev, tam strkám malou věc. A utíkám dál pro další věci. Beru. A dál. A rychle.